Ahoj, vítám vás u nové série kravinky z naší kabinky. A tady budeme dělat různé kraviny, které vy mi třeba napíšete do komentářů. Jako první kravina to bude polivání vodou. Takže jako první si musíte vzít tuto panev. A kterou si vezmete. A polijete se. Fuj. Radši dělat nebudu, až to bude mít mokro. Další budeme dělat třeba žraní víčka. Takže mám teďka vyzkouším radši něco méně šílenýho. Dneska teď uděláme musím něco s knížkou. Knížka. Co myslíte, že s ní můžu udělat? Strátný. Co třeba bych ji zkusil, jestli je jedla. To je moc tvrdé, tohle nebude. Další, tady máme kouření mega velkého cigára. Dejde se to do chyta, až nebude zdorý náhle. A teď si tady dáme vytahování metru. Máme co jsme nějaký 2 metry dlouhý. Sakra, se nedá. Jo. Půlka. Další budeme jíst do toho drogu, která nevím, jak se jmenuje. A to by bylo pro dnešní všechno. Takže mi určitě dejte like a pište mi do komentářů, co byste chtěli vidět ještě za kravinky. Prostě na shledanou.